Vítám vás u dnešního videa, kde jste viděli renovaci torza zahradní lavičky. Zahradní lavičky jsou nedílnou součástí mnoha zahrad po celém světě a jejich historie sahá až do středověku. V antickém Řecku a Římě byly lavičky umístěny ve veřejných zahradách a byly vyrobeny z kamene nebo mramoru. Ve středověku a renesanci byly lavičky součástí zahrad u šlechtických sídel a klášterů. Tyto lavičky měly často zdobné řezby a byly umístěny na strategických místech, která nabízela výhled na okolní zahradu. Byly místem pro odpočinek, četbu a setkání. V 18. a 19. století se staly lavičky populárními v parkových zahradách a veřejných prostranstvích. Tyto lavičky byly vyrobeny z kovu a měly romantický a elegantní design. Jejich design a materiály se vyvíjely a adaptují se na současné potřeby. Lavičky jsou neodmyslitelnou součástí každé zahrady. A to je z dnešního videa vše. Pokud se vám naše video líbilo a chtěli byste vidět další zajímavý obsah, dejte nám svůj odběr, like, sdílejte s přáteli a napište komentář. Budu se na vás těšit opět příště.